Já vás tady vítám na poslední diskuzi s cyklu našeho literární webinaru Fora, které bylo věnované současné české literatuře a bylo svázáno s projektem vlastně právě vznikající publikace Souřenicích mnohosti. Souborem interpretací nejnovější děl z české poezie, prozy a dramatu. Mohu už avizovat, že kniha s nejvyšší pravděpodobností vyjde v říjnu a listopadu. A my zakončíme tento cyklus diskuzí s literárními kritiky a spisovateli. Všichni vás vítám a opravdu ocením, že jste přišli v tomto zabijáckém počasí. Jenom zvětšte, že jednu větu postavím moderátorky, která je netradičně nepochází z našeho ústavu, ale Janu Šrámkovou jsme vybrali, protože se ve svých posledních publicistických textech věnovala právě současné literární kritice, když volala po diskuzi a rozhýbání stojat už moc, tak jim to nabízíme prostor. Děkujeme, že přijala pozvání. Tak hezký večer. Děkuji. Já vám asi nejdřív představím naše hosty, abyste věděli, kdo k vám bude promlouvat. Jinak nějaký čas si vezmeme my tady v panelu a potom samozřejmě dám prostor vám všem. Budu moc ráda za jakékoliv vaše podněty, aby nezůstalo úplně jenom u nějakého třeba příliš akademického, nebo příliš po povrchu, nebo naopak příliš zanořeného a zcela inelementního povídání, takže se do toho prosím zapojte. Tak já, když to vezmu takhle zleva, tak první Pavel Matys, který je redaktorem i literatury, tam se můžete potkávat s jeho recenzemi a taky na mnoha dalších místech a jinak je iniciátorem a členem výboru, Eva Klíčová, redaktorka Kosta, a také se s tím recenzemi můžete potkávat Lekde, Jiřího Peňáse, asi nebudu představovat, ale do toho vršení Sob do Aten, literární kritik zkrátka. Petra Humlová je tady spíš za aktivního účastníka literárního provozu, než přímo jako kritička, protože mi přišlo důležité, aby se k literární kritice nevyjadřovali jenom ti, kdo ji sami píší, ale taky ti, kdo ji konzumují, schytávají, kdo jsou jejími přímými účastníky na té druhé komunikační straně. A potom je tady Tomáš Kaplan Vojtík, záhadná postava. Mnozí jste se ptali, kde on publikuje recenze. Ono to není tak jednoduché. Tomáš není literární kritik, Tomáš je booklover a je literární kritik na jiných platformách, než jaké jsme většinou zvyklými sledovat, totiž na internetových, na sociálních sítích především, taky má svůj blog. A myslím, že by mohla zase do celé té diskuze vnést něco úplně jiného, než z jaké strany jsme zvyklí o literární kritice uvažovat. Tak úplně na začátek bych vás prosila, jestli byste si mohli každý říct dvě minuty a říct nám něco o tom, jaký je váš postoj k současné české literární kritice. Možná jsem pesimista, ale já úplně nepředpokládám, nechci vám to posluvat, že to bude úplně přebujele optimistické, a tak bych vás chtěla poprosit, kdybyste mohli nějaké své výhrady nebo skepsy, pokud je nám vznesete, jestli byste mohli rovnou nějak blíž osvětlit, třeba jestli nějak uvažujete o nějakých těch možných příčinách nebo možnostech řešení, vidíte jaké. Nebo abyste předestřeli cokoliv, o čem v souvislosti se současnou literární kritikou českou přemýšlíte. Tím si tak jako nahodíme témata a potom si jim zkusíme více věnovat nějak systematičtěji. Tak můžeme začít v tom pořadí, jak jsem vás představovala. Jo, takže tam se začínám se první slovo. No já teda toho nemůžu, já tady mluvím o tom, co se nám zakázala, jsme povinni mluvit. To jsou ty ekonomické příčiny, které se myslím, že je potřeba na začátku říct a pak se můžeme věnovat takové tomu víc uvnitř, protože literární kritika je v podobném stavu jako aktuální česká literatura, respektive ještě bez toho něco horší, protože prostě nemá příliš mnoho možností, jak se projevovat. V médiích, řekněme masových, už zcela vyřezala až na televizní médii, nemá
málo toho a pokud tedy literární kritika se někde publikuje, což samozřejmě těch prostor, řekněme, uzavřenějších je víc v literárních časopisech, tak tam schází pozornost většího publika. Což je taky důležitý element, pro koho je ta literární kritika psána. Ta škála je poměrně široká od kritiky takové té utilitárně čtenářské, která se objevuje třeba v té malé frontě, ale takové velmi omezené míře, až po kritiku akademickou a na té škále samozřejmě mnoho je. No ale řekl bych, že spíš se to posouvá k té kritice akademické, která pro čtenáře, řekněme průměrného, než to samozřejmě takový terminus techniku dost pochydelný, tak jakoby málo čitelná, málo přístupná a neslouží té základní orientaci toho čtenáře, který běžně se v literární prostředí nepohybá. Takže tam si myslím, že jakoby je ta základní mez současné literární kritiky, která tady tím naráží na to, že toho prostoru je málo, ten prostor je málo sledovaný, a zároveň, a to je taky důležitá, taky to vlastně kopíruje trochu situaci českých literátů, nejsou to peníze. To znamená, že není tady mnoho literárních kritiků, kteří by se tím živili, že by to stávali takovou hodinu, která jim pomůže uživit rodinu. Dost často se to děje jako přívažek nějaké jiné práce. Tak v zásadě asi tomu nejde úplně nic vytknout, nebo nějak radikálně se určitě, co jste řekl, vymezit. Možná bych ještě navázala, že samozřejmě to souvisí se stavem českých médií, české společnosti, to jsou prostě všechno spojené nálby. A prostě ve chvíli, kdy ten publikační prostor je omezený, tak celá řada kritiků jaksi nemá kde vyrůst, nemá prostoru příliš málo na to, aby se jí psalo, ta literatura dostávala větší prostor, více se dostávala do povědomí, tak samozřejmě s tím souvisí, takže titulů je mnoho a naopak na jedné straně a na druhé straně z toho prostoru to je reflex literatury, kolik není. Bych si nemyslela, že to je úplná tragédie, v tom smyslu, že by, jako, když to řekl nám hloubě, co kritik to dobe, nějaký zaujatý nebo kamarád, který nám tam píše, přátelské recenze. To si myslím, že tak není a jako aspoň pokud můžu mluvit třeba ta literární časopisy, tak si myslím, že tam celkem se ta kritika postuje na takové úrovni, že to bych i uspokojivé. Bych řekla i pro běžného čtenáře. Že je pro běžného čtenáře snadno čistit. Tak běžný čtenář, podle mě tak, taková ta představa, že čtenář je nějaký hlubáček, kterému se všechno musí říct spolupovat, si myslím, že není úplně přesná. Že prostě jako část společnosti, která literaturu sleduje, tak je prostě gramotná, je schopná přečíst třeba i ty No, já přeši solidaritě a úctě k Pavlovi, to říká tak mírně, tak já úplně s tím nesouhlasím, já myslím, že jsou výmluvy, že, ale chápu tě, proč to říkáš, jo. Já za tu dobu, jak chci říci, že kdyby se někdo z vás tady našel a já jednou za 14 dní, za 3 týdny mi přinesl nějakou slušně napsanou recenzi, tak já ji bez problémů očistím, jo, v těch svých novinách. Já jsem se za tu dobu, bylo to berte jako konstatování. Nikdo, já jsem se nesetkal za těch 20 let, co jsem v novinách, s tím, že by někdo říkal, netiskni literární recenze, omez literární recenze, vůbec, prostě ze strany šéfredaktora, nikdy jsem se respektu, potom v týdnu, mladé, tam jsem nebyl, vydolí. Něčím takovým jsem se společně nikdy nesetkal. Jediný zkrátka ta problém je, kdyby tady existovali kritici, a já si říct ještě tu věc, že já bych s velkými respaky, tak jsem to říkal,
hned si vymáme, když mě jsem tahala, jo? Že o sobě jako mluvit jako o kritikovi, a to není nějaká skromnost, nebo to není nějaká taktika, ale prostě já tak o sobě skutečně nemluvím, jo? A ne, nepovažuji se za něho v tom smyslu, že je tak z důvodu, prostě, že to je takový slovo, takový znešený pro toho. Dejme tomu recenze, to je takový, ale já vlastně jsem přišel to k tomu, že jsem něco jako takový námezník písal v těch novinách, jo? A, nebo autor textu, jo? A literární recenze je prostě publicistický žánr, je nějaký text, který noviny tisknou. A asi na stejné úrovni jako komentáře politické nebo něco takového. Dejme tomu, že někde je omezil, někde je tiskli víc, možná, že v dobách, kdy prostě třeba byl v Reflexu Jiří Ulf, tak se prostě tam tisklo cosi jako literární recenze, ale prostě od té doby to tam zkrátka někdo takový není, tak je prostě netisknul. Já jsem přesvědčen, že kdyby i v těchto těch dokonce pokleslých novinách tam nastoupil, nebo vzali tam někoho, kdo měl tuto ambici, tak to prostě tisknou budou. Ale to by jako ten zádrž, že oni tam toho člověka nechtějí. A to se jenom ještě do toho skáču, ale samozřejmě, když tebe někam přijmou, tak jako znak toho, že tam ty literární recenze chtějí. No asi jo. To byla ta tvoje zkušenost, není úplně obvyklý. Dobře, a já teď mohu říci, že kdyby mi někdo začal nosit literární recenze, tak já budu velmi rád, je tam tisknu s tím, že ten honorář nebo je nějaký závrh. Ale to nebo nikdy, a to by bylo stejně, kdyby tam tisknu cokoliv jiného. Samozřejmě otázka je, do jaké míry, a to už je dvě minuty. Jasně, určitě budeme mít všichni dost prostoru. Děkuji. Nezvedete to všichni splet, nebo nabídku? To neznamená, že je skutečně otisknu, ale... Říkala jste otisknu, ale taky máte dovolit, jasně. Já tady tu jako zvláštní pozici, nekritika ani nerecenze, ani vlastně nepatří mezi autory, kteří se nějak vyslovují v médiích jako v práci jiných autorů. Tak já řeknu, co mě tak jako napadlo. Za první mě napadlo, že vlastně ta literární kritika je jiná než ta kritika třeba výtvarná nebo hudební, no? Že ta kritika vlastně výtvarná, ta často funguje jako prostě pozvánka na výstavu, jo. A nebo že ta výstava je jako zajímavá, nebo jako pěkná, nebo jako není moc vyvedená, ale v podstatě nikdy to nemá takový jako ostrý lokty, jako ta literární kritika. A hudební podle mě kritika zase často funguje na bázi nějakého jako fanouškovství, ale jako nadšení, jo, kterou v té literární kritice se také jako postrádám, což asi jsme zase u těch ekonomických věcí, které si myslím, že jsou důležitý, že prostě recenzenti tam můžete psát jako hodně a z povinnosti a nemají na to čas, jsou unavení a tak dále. A asi i mají často prostě pocit, že jejich práce je nějakým způsobem nedoceněná, že se zabývají něčím, o čem si myslí, že je podstatný, ale vlastně ten ohlas na jejich práci je malý, to finanční ocenění je směšný a to je prostě frustrující, no, tak prostě člověk někdy je prostě jedovatý, protože prostě sám je v háji z toho, si myslím. No, na výstavu je v podstatě příjemná věc, jo. Číst 200 stránkovou knihu, která člověka po 100 stránkách začne nesmírně příznit a nudit, jo, je úmorná věc. Potom jediná motivace, No, jinak si myslím, že prostě je tady nějaký normální literární provoz, že se prostě nesnášejí mezi sebou autoři, kritici jsou tady různý party, to je dobrý a tak to prostě vejt má. A je to super, že teď podle mě to nabralo takovej nějaký akčnější charakter a to je skvělý. A by byla to konkrétní zásobce nějaký pár jako recenzí, kde řeknu třeba nějaké věci, které mi vadí, jo. Takový jako drobnosti, ani to není systém, který prostě jsem vzala nějakých pár recenzí na můj poslední knížku. Tady je jedna recenze od Josefa Kukmy.
volný knížce se stupná tendence je v jejím díle natolik zřejmá, že nezbývá než tohle varování vyslovit, jakkoliv se to nečiní zrovna snadno a to varování spočívá v tom, ještě krok, následně ještě dvě takové knihy a bude umělecky tak dole, jak si před pár lety málo kdo uměl představit. Jo? Já si Josefa Kytzmy vážím, myslím si, že je inteligentní a prostě vzdělaný a prostě sleduje nějaký způsob ten literární provoz. Tady je moment toho, jako pro koho je ta recenze, jo? To prostě není pro čtenáře, protože to znamená, jako už si nekupujte žádnou její další knihu. Ne, to je určitý dialog se mnou, jo? Nějakým způsobem se tady vede nějaký se mnou dialog, který podle mě prostě do těch novin nepatří. Jo? To má být pro lidi, ne pro mě. Tady nějaká další recenze od Eri Klíčový tady na panelu. To je zase stejnou knížku. Spíše v rovině, jo, tady je od hrdince Tůlišky, spíše v rovině nějaké empatické schopnosti, tedy Tůlové bych pak hledala onu autobiografičnost, sníž mnozí v souvislosti s Macochou operují. Nevím, kdo operoval v souvislosti s Macochou, s autobiografičností, všichni naopak říkali, že jako to autobiografický vlastně vůbec není. Na základě čeho vy si myslíte, že to není autobiografický, ale že to je celý, že to prostě visí na základě na nějaký empatický schopnosti, jo? To je zase něco, co vlastně je postavený na nějakém vašem pocitu, který se na ničem nezakládá, jo? Tak to je další poznámka. Tady je třetí moment, tady je recenze od Radima Koupáče zase na tu stejnou knížku. Že je Hůlová suverénní vypravička, která má v současné české proze minimální konkurenci, jasné od její prvotiny. Radim Kopáč mojí prvotinu totálně strhal. Takže to je potom zase, jako, tady je nějaký aspekt toho, že kritik mluví s autorem, ne se čtenářem, což je myslím špatně. Tady to druhý je nějaký moment, kdy kritik vlastně něco říká, co se ale nezakládá na žádný evidenci, ke který by měl přístup. Tohle to je zase nějaký lhaní nebo nějaká prostě nekonzistentnost. Tak dvě minuty mám zároveň. Můžu rychle k tomu něco říct. Já s tím Josefovým soudem nesouhlasím po té, co jsem si tu knížku konečně přečetl. A to neříkám, ale jiná věc je, že si myslím, že to je prostě úplně klasický hodnotový soud. To není dialog s tebou, to je prostě to, co je docela, to, co si kritik, dejme tomu, představuje, že vy jste Orteo. No. Je samozřejmě formulován krásně a to pro mě teda neodpovídá skutečně hodnotě té knihy, ale můžu si představit, že to asi se nečte autorovi příjemně, ale myslím si, že to může být, že to je kritikou právo. Já to nebudu reagovat, abych to nezkrátce vyčala. No, už nevím, že se to netýká jenom toho jednoho konkrétního textu, ale celého nějakého autorského profilu, tak je zase pravda, že je to hodnotně docela za sebe, že to nekopíruje nějakou jako celkový obraz toho, jak třeba i kritika přijímá dílo takový hulový tím, že by šlo jakoby z jednoho bodu do druhého. Takže si myslím, že tady už, když se recenzuje jednu konkrétní knihu, má určitě jeden text, tak si může dovolit být velmi subjektivní. Na druhou stranu, když už jakoby hodnotí něco, co už máme nějakou časovou distanci a můžeme dejme tomu porovnávat různý čtení těch knih, tak je být natolik subjektivní poměrně hodně odvážný. Otázka, jestli se to může kdyby dovolit, to můžeme taky mluvit. Tak jo, teďka Tomáš. Tak už tady bylo hodně řečeno, hlavně musíte pana Mandisa teda. Já spíš rozhodnu, že já si myslím, že to, že ta kritika nebo recenze, nebo jak jsem říkat, nemá tu odezvu těch čtenářů, tak je hodně daný pohledu i tím, že je vzdálená stylu těch čtenářů, že je to plný slov, který oni nerozumí, že se řeší věci, které oni řešit nechtějí v těch knížkách, a když už je něco zajímavé, tak je to, že si kritici nebo autoři někde odhodují ústup na nějaký desetě, nebo že se vás několik na těch slyšíte v tramvaji. A to jsou ty věci, které to ty lidi knih vnímají do literatury. Já myslím, že nějaký kritiku, protože vlastně mě taky nemá co říct. A když mluvíš třeba o recenzích, které jsou plné nějakých složitých slov a jsou tím pádem nepřístupný, mluvíme ale o recenzích na knihy, které jsou pro čtenáře relevantní.
ale ten způsob, jak se o nich píše, je mimo. Takže výběr titulů dobrý, ale způsob, jak se o nich píše. Tak jako co se týče výběru, tak já vlastně tam sleduju host, sleduju občas tvar a k tomu studuju. Ale já to mám problém, že ty znám třeba, že mě to velice sleduju, ale což není špatně, že teďka mám pozornost na knížku, která mě znamá, ale to je prostě se mi nic neříkají, to je prostě nejhorší. Tak jo. Tak jo. Takže jsme ty jsi tam mluvil o tom, že zatímco výtvarná hudební kritika jsou takovým vstřícným životě učňov autorům, tak literární jako je víc tak to máš. Tak já jsem se tady zároveň je důležitý se uvědomit, že obecně v novinách taky jeden důležitý princip, že čtenáři atraktivnější jsou vždycky věci, které někoho takzvaně mažou, který opravdu v návodním autorům a takzvaně, který šetřej, nikdy pozitivní recenze nebude mít takový ohlas, jak má ta negativní. A konec konců to je jako princip žurnalistiky, prostě ty staví poušky o tom, že se nepíše o tom, když pes pokouše pán, ale když pán pokouše psa. Prostě tohle to platí i o literární kritice. Takže vždycky bude mít větší ohlas ta negativní a možná, že i proto těch negativních je třeba víc než ty. Jo, k tomu bych řekla, že by to teoreticky ale mělo platit i o tom, že je jako zajímavý namazat si nějakého hudebníka nebo výtvarníka, což právě si myslím, že úplně neplatí. A já si spíš myslím, že tam je moment toho, že ta literatura, a to myslím, jako je pěkný, nebo jako pro mě slovo je jako nějaký základ, a tohle smyslu jsem jako nějaký prostě fašista, že mám pocit, že je to prostě něco, jako, ale to je samozřejmě, protože prostě je to něco, čím se zabývám, ale že na tu literaturu jsou možná kladený jiný taky nároky, jo? Že tam se prostě hledá jako autor s velkým A, velký román, kdo kdy hledal jako velkýho hudebníka nebo jako velkýho výtvarníka, jo? To se tímhle tím způsobem nějak nepolarizuje a taky jsem ještě chtěla říct, jo, ještě jsem chtěla říct taky něco, tady ještě mám jednu takovou věc, a sice, že tady přečtu kousek, jo, tady je diskuze o té kritice český a tady je možná je celá naše diskuze jakousi kravou a planou s kourou proti jistému druhu rezignace. Koho a vůči komu, to zde nechám jako takovou hádanku. Jo, já vůbec nevím, co to je za závěr. A tohle to nějaké jako umlkávání někam, odkazování na něco, jako takové jako tajné vzkaření, možná mi chybí v těch recenzích taky taková jako věcnost, jo? Po čem se tady jako pomrkává, co se tady, já opravdu nevím, o čem to je. A to se mi taky v těch recenzích stává, že to prostě není věcný, ale do něčeho to žďoube, něco to jako pohladí, něco to jako nakopne. A to je zase rozhodně, no. A to je taky něco, co mě vadí. A ještě vrátím se k tomu, jak se píše o těch knížkách. A moje píšte takový pocit, že všichni, že umíme číst, jde teda to, že už předem všichni jakoby rozumějí. Tím pádem ty sedlíky si každý bere mnohem menší, protože prostě tady tohle to čtu, jako ona tam nešla, jako tohle udělala, teď jsou k tomu nějaký jako aditiva. A když je to nějaká výtvarná věc nebo nějaká hudební, tak vlastně jako nerozumím tomu, nelíbí se mi to, možná jsem to jako nepochopil, tolik si netroufnu do toho jít, protože prostě ten přístup k tomu není tak snadný, takže myslím, že tohle možná může taky vysvětlovat určitě způsobem to sekeristí v té literatuře, protože prostě je to psaný slovo a takový slovo všichni už nevysvětlo. Tady jenom Já bych to opravdu vzpomněl u těch hudební kritiky jako podobně jako literární, že tam dokonce se zvedá horší, že jakoby těch amatérských recenzů je
chápu, bylo více jí snaží jako hodnotit. Otázka jenom, kde jsou ty recenze, vlastně nebude na jakých platformách. A právě si myslím, že ten byla zajímavá populární hudbu, protože to teda vážnou, to zase jako skoro absentujou. A čeká se tam na nějaký velký věci pořád, jako, a je tam víc velkých věcí? A tak se tam vědových novinách pravidelně píše Pavel Prusák, který má svý velmi vyhraněný kritéria, skutečně kritický a jehož si soudem projde málo co a že to tak neplatí. Jo. Samozřejmě, že prostě kromě toho se napíše plno různých žádek, plno nesmyslů, plno banalit, je plno amatérů, kteří se nějakým způsobem živí tím, že píší a někde se to tisne, to prostě to tak je. Já nevím, 80% věcí nemá cenu číst v těch novinách, nebo vůbec. Ale to je přirozený. 14 inteligentní si prostě má najít za tu dobu a nějakým způsobem se orientovat a má svý autory. Já osobně, ach, já nevím, jak bychom to mohli nějak třeba konkretizovat, jo? Nějak jako, protože mám pocit, že se to rozplyzne za chvíli, jo? Do toho, mimo jiné, já bych chtěl upozornit na to, že literární recenze je přece trochu i jiná činnost, zapájení času, to je důležitá věc, jo? Než hudební, nebo to je prostě přečíst knihu skutečně, to je práce na několik dní. A zvlášť, že ta kniha otravná, jo? A potom jedinou motivací nakonec počtení té knihy je to vědomí, že člověk se jí pomstí tím, že on napíše, jo? Kdyby on nemusel psát, tak jí neruče, jo? On bude číst, jo? Další věc je samozřejmě, že pravděpodobně, ale existuje, já možná, že jsem třeba ten představitel, ale už jsem to opustil skutečně víceméně. Ale před 10 lety ještě jsem si chtěl, když jsem dostal 90. letech respektu, tak jsem měl představu, že primárně budu sledovat současnou českou literaturu, no, a tu budu sledovat prostě pokud možno v celé šíři a budu mít touhu většinou věcí nějakým způsobem o nich napsat a nějak je tak. Ale viděl jsem, jak se skutečně zásadně začíná už těch 90. letech rozcházet to, o čem tady mluvil pan kapitán Fojtík, čtenářský vkus, nebo respektive a prostě to, co já mám představu jako ta česká současná literatura, z které se stává, první otázka vaše, když jsem dostal mailem témata, tak jestli je literární kritika relevantní. Já jsem tehdy řekl, že budu odpovídat jednoslovně a řekl jsem ne, jsem si ho řekl, ale stejně jako přestává být relevantní česká literatura, která se nic dělá. Takže aspoň její čas, již relevantní vůči čemu, že? Ale jdeme tomu čtenářsky. Samozřejmě, že Petra Hulová, možná ještě pár autorů, samozřejmě výpadlivé, speciální případ, jsou čtenář, jsou stále ještě nějakým způsobem sledováni. Ale potom si myslím, že je řada autorů, kteří jsou de facto sledováni již jenom tou úzonkou vrstvou odborníků, kteří tedy, a část těch odborníků, tady už řada z vás sedí, a někteří tedy píší ty recenze. A já jsem před těmi, během těch posledních 10 let jsem skutečně u sebe sledoval takovou psychologickou takový proces duševní, že si říkám, že život je příliš krátký na to, abych věnoval tolik času třeba věcem, která ve skutečnosti přestává pro mě být skutečně přitažlivá, neboť mám pocit, že z části přestávám rozumět, to je generační věc, vstupu do generace, z části přestávám rozumět, nedotýká se mě, jistým způsobem dovolu si říct, mě nudí, jo, nejsou to věci, které, a proč nečtu staré knihy, které by mě těšily mnohem víc, jo? Dobrý, můžu vás teď stopnout, už máme strašně moc zajít v poli, tak já bych se vrátila k jedné věci, kterou možná, kdybychom mohli zůstat chvíli kroužit ještě kolem toho prostoru médií. Pavel Mandic říkal zajímavou věc s tím, že přece jenom někoho víc těší číst, když někoho setřete, než když ho pochválí.
tady si myslím, že se trochu dostáváme už ale jako otázce nějaký etiky kritický, jo. Myslím, že tady to je jako velmi sporná věc, nakolik se může nebo nemůže ustupovat tady čtenářském vkusu. Samozřejmě jinak by měly, a to je to asi, co tady říkal i Tomáš, jinak by měly vypadat recenze teda literárním periodiku, jinak by měly vypadat v deníku nebo v neutrálním technický znakové časopise společenské. To určitě. Ale otázka je, jestli se to může změnit na tom, že budeme teda někoho víc tepat jen tak, protože se to lidem líbí, že jo? Asi by se ten posun měl probíhat na nějaký jako jiný škál. Tak ta otázka je možná na jaký. V čem si může dovolit literární kritika, aniž by se zpronevěřila sama sobě, bejt přístupnější, populárnější, čtivější. To je jedna věc. A potom další, mluvili jsme o tom místu, že pořád ubejvá prostor pro kritiku. Před necelým rokem proběhla veliká anketa na iliteratuře, která se týká současné české kritiky literární. Byla dost zajímavá, protože byla velmi obsáhlá. Asi 20 lidí odpovídalo na spoustu otázek dlouze. Ta anketa nebyla nějak moc vyhodnocená, je docela přetištěná, je tam toho strašně moc, je to chaos. Ale docela zajímavá, tam by všichni si stěžovali na to, že ubývá míst v denících, že zkrátka není prostor pro literární kritiku. A potom tam byla otázka, jestli mají pocit, že když něco napíšou, že to mají kde otisknout. A všichni vlastně psali, že jo, že spíše jako převyšuje poptávka nabídku. Takže oni pořád všichni něco chtějí a oni jako nemají čas to dělat, nebo nemají to dělat. Což jako my čistě selským rozumem jako nedává úplně smysl. Tak jenom, jak to teda skutečně je? Možná, že ten prostor ubejvá proto, že opravdu není co do něj dát. A nebo ubejvá ten prostor proto, že někdo z úry řekne, a ne, my už to literární recenze nechceme, protože proč? Protože lidi zkrátka nečtou, tak potom si asi jako těžko stěžovat, že tam na ně není místo, pokud skutečně nikoho nezajímají. Je to tak, že literární recenze nikoho nezajímají a proto tam nejsou, nebo tam nejsou, tak chudáky lidi ani nemůžou zajímat. Tak vlastně na věcí a slatice, se dokážu udělat, já jenom co si myslím a proč je ten rozpor v té anketě. Je tak, že spousta čtenářů by ráda sledovala nějakou kontinuální práci nějakého konkrétního kritika. To si myslím, že v tuhle chvíli tady existuje jenom jediné, ale někde vzadu Pavel Jaroušek, který myslím, že v každém tvaru má recenze. Jinak jako neexistuje žádný literární kritik, kterýho by čtenář pravidelně vždycky někde nacházel. Možná postu, ale vlastně měsíční, tam nevím, jestli se nám bylo nějaké pravidelnosti a měsíční, kterou si bylo hodlo. Ale ta rychlá pravidelnost, každý týden mít nějakou recenzi, nebo kritika, na kterýho člověk čeká, tak to si myslím, že tady chybí překvědnosti. A otázka, proč se na tom, tam ten prostor schází. A zároveň samozřejmě je tady jako my taky nevíme teda to, že klidně budeme publikovat nějakou rec, nebo ne nějakou, ale můžeme tu výzvu udělat stejnou. Ale ten dotyčný, který to nám napíše, dostane honorář 500 korun. A to teda opravdu není na to, aby se tím mohl zabývat profesionálně. To je prostě všechno, je to v rámci nějakého volného času, nějakého mračenství. A to si myslím, že není. Tak já ještě se možná vrátím k tomu, co říkala Pravolová. Vůbec si nejsem jistá tím, že by třeba výtvarné recenze byly nějak úplně směřivé, že by to byly pozvánky na výstavu, jenom připomenu třeba jako každoroční diskuze třeba konce Jindřicha Chalupeckého a dalších věcí. No, stejně tak filmové kritiky rozhodně nehledí poselství. Film se jmenoval právě kritiky. No, ale je to další kvůli toho, že zase tak zřejmě jako vnímáme jako vlastní literaturu, vlastní film trošku jiná než třeba vlastní hudbu. To je taky, jako má to tady trošku jinou tradici, nebo jak si tam nějakou novou vrnu. To samé literatuře máme, že teda, ke kterým se stále jako vracíme do dnes. A jenom, to jenom na okraje, ale chtěla jsem tady to, jestli teda, co je za tím rozporem, tedy jestli je dost prostoru pro publikování recenzí nebo ne. Pravda
pravda je, že bych se mohla též připojit k výzvě. Vlastně, když člověk chce jaksi plnit i ten měsíčník jako pěknými kritikami, věcnými na určité odborné úrovni, tak opravdu a zároveň by třeba rozplňovaly nějaké kritérium toho, že budou svěže napsané, že budou trochu jako mít nějaký styl autorský, myslím, toho kritika, tak to je taky problém. Na druhou stranu, na jedné, že tak tam chcete nějakou jako odbornou garanci, že ten kritik je sice čtenář, ale bych řekl asi poučenější, zečtělejší čtenář. A na druhou stranu se tady volá o tom, aby ta kritika byla jako, jako pro ty čtenáře čtivější nebo taková jako srozumitelnější. Přiznám se, že když pak jakože nejsem si úplně jistá, jestli ti, kteří potom volají, někdy takový text drželi ruce. Jo, ono když někdo napíše takovou jako čtenářskou, takovou trošku fanouškovskou a nemusí být třeba úplně ani pozitivní, to jsou jako recenze, které jsou sice naprosto srozumitelné, žádné hádanky se v nich neobjevují a žádná pomrkávání, to, ale ani dialog s autorem, ani vlastně s nikým, ale to plné hlavy, je to jako naprosto vyčpělých frází a dobých obratů už někde prostě vyčtený, které jsou úplně vyprázněné. Takže to asi, že ta anketa prostě probíhala mezi lidmi, kteří nemají problém někde uplatnit své texty, tam se samozřejmě asi vznikl ten názor, že není problém někde publikovat na druhou stranu, že člověk v roli redaktora a ty texty schání a vedá ty české vapele, to samozřejmě už Jistě. Se může takže se dostáváme k tomu, že víc než problém prostoru je to spíš problém ekonomický. Ale ani ne, je to problém, je to problém. Já si myslím, že to není nějak přitažlivá lidská činnost. To je vaše téma, vy to pořád opakujete, že je to vlastně, že je to strašně náročný, těžký, nezábavný, já se to sebe zapředím. Jinak si to měl snahu, tady to pořád opakujeme. No teďka jakoby můžu, že se protože si myslím, že začátky 90. let, když jsem začal nosit článečky do novin, tak mi to přišlo jako nesmírně přitažlivá věc. Jako prostě věc, namísto to bylo zvláštní období, kdy vůbec prostě literární kritik, ale tak mně přišlo jako jedna z nejpřitažlivějších, nejčestnějších věcí, když jsem mladý intelektuál může se zabývat, jo, literární kritikou jako takovou formou nějaké existence. Ale to byla zvláštní doba skutečně, protože já jsem tam tehdy taky nezačínal psát kvůli tomu, že bych chtěl někoho natřít nebo něco takového, ale já jsem prostě byl nadšen z toho, že najednou se tady otevírá obrovský prostor do té doby, jak to potom výbuchu do toho zažil, tak si to pamatuje, kdo ne, tak potom si něco přečte a těžko si to představit. Jo? Takže já jsem byl vlastně takový mladý propagandista. Jo? A psal jsem o tom z tohohle, mimo jiné z toho důvodu, protože ta generace, která do té doby psala do novin, tak mě přišla zprofanovaná a problematická, aby psala dál. Takže já jsem vlastně tam nastoupil do těchto otevřených prostor a už to nějak zůstalo zkrátka. Jo? Ale já jsem chtěl ještě říct, jsou různí druzy, různí druhové autorů, nejen kritici, kteří někoho natírají nebo prostě mají nějaký svůj vyhraněnou představu nebo prostě mají nějakou svoji posedlost, ale jsou potom taky autoři, kteří píší jaksi, a to bych byla přednost, a to si myslím, že v novinách je důležitý psaní o knihách, nebo psaní o autorech, jo? Prostě, že jsou něčím jako průvodcem toho inteligentního čtenáře o knihách, jo? Že jsou schopni tu knihu nějakým způsobem pojmenovat a napsat prostě něco o autorovi a jsou nějakým způsobem nahrazují takovou, mají takovou didaktickou úlohu, jo? A to mi musím říct, že prostě mě to připadá čím dál bližší, jo? Pro mě osobně. Jo? A vlastně a proto taky já se rozpluju do různých stran a píšu jsem tam o nějaké výstavě a jsem dělal takový kulturní dějepis nebo něco takového. Jo? A to si mi, to v podstatě mě připadá, samozřejmě kritika je něco jiného. Jako kritika skutečně by měla mít nějaký etos a právě a tak, ale tohle to psaní mimochodem, já skutečně, jestli čtu někoho pravidelně, tak kromě vás, že jsem začal před lety číst,
tak Pavla Janouška ve tvaru, ale je to asi jediná věc, kterou z toho tvaru čtu. Jo? A ještě když možná Jiřího Karamíčka, tak čtu prostě dva nebo tři zbývající lidé, kteří u nich mě zajímá jejich myšlenkový proces. Jo? Jak oni přemýšlejí a jak jsou schopni tu věc pojmenovat. Ale potom prostě mám rád autory esejistického zaměření, a to je třeba Viktor Schleicher, můj kolega v Respektu dávný, který prostě psal bez nejmenších kritických soudotvorných ambicí, ale byly to vždycky články pro mě hrozně zajímavé, o které jsem se tam dozvěděl spoustu věcí. Jo? A nebo to výtvarní kritiku, když on už není výtvarní kritik, si asi dělí zvážit Josefa Kroutora, který pro mě představuje ideál vůbec esejisty a člověka v kultuře a tak dále. Což mi přijde docela teda zajímavý typ, jestli v něčem není ten žádný teda čistokrevní recenze. Je to minimálně pro masovějšího To by bylo těžší, než prostě dávat najevo svoji rozmrzelost. Jakože mě to znudilo a ta knížka je nějaká, že ten nevím, Faulkner nebo člověka otravuje a tak, jo. To prostě, nebo to, no. No, je pravda, že třeba, když teda jste zmiňovala Respekt, tak tam zrovna jsem byl naposledy promýšlela, jsem si říkala, že vlastně knihy jsou už téměř jako, je, vlastně jenom literatura tam má čistý recenze. Všechny ostatní umění jsou reflektovány víc jako profilovými článkama, nebo něco, jako je tam větší kontextualizace, že opravdu čistokrevní recenze už jsou téměř jako jenom literární. Tak ještě u filmu někdy, ale i tam je přijde zrovna Kamil Pilaj, velmi takový posud. To je vyhraněný text. Já si myslím, že Kamil Fly je příkladem toho, že kdyby začal psát v 90. letech, tak by psal o literatuře. No ale taky nevím, že jsem tam musel psát. Ale co to tehdy, protože literatura byla tohle interesantnější. U toho Respektu jenom krátce táhnu, že nezvedat nám možná k tomu řekl víc, ale já myslím, že musím, když bychom měli vděční Respekt, že tam prostě má dvoustrožovenou literární recenzí, a to je tam jaksi neměná. Zatímco ty ostatní články okolo tak jako střídají žánrově tematicky, tak tady prostě jako pevná literární dvoustrana, jedna další tak radši ten stoupek a to prostě drží jakoby kamenej hrát, to, tak já si myslím, že to je skvělý, že to tam je, takže tam je prostě jaksi direktivně nařízeno koncepcí toho časopisu. A budu na to rádi, protože prostě těch recenzí díky tomu tam se další věc, na kterou bych se vás chtěla zeptat, jestli, když máme pořád potřebu si nějak jako hájit, že tamto místo na ty recenze chceme, že je to strašný, že se málo čtou, nebo že jich je málo, nebo jaký jsou úrovně, nebo že jsou to jenom anotace téměř, tak proč vlastně o to stojíme, aby se ve veřejném prostoru ta literární kritika nějak pohybovala? Nebo máme vnímáte jako nějak pedagogicky tu svoji kritickou činnost a proto chcete, aby se to teda dostávalo co nejširší čtenářský obci, anebo je teda nakonec řešení psát si to svoje do literárních periody, které se poměrně logicky běžným čtenáři nedostanou, protože i když se všichni zase považujeme za kulturu, lidi, tak málo kdo si pořizujeme oborový časopisy všech jednotlivých umění. Já bych řešel takový bazální úrovně, prostě literární kritik nějaký filtr. Myslím, že ten filtr je jako následně potřeba, ve chvíli, kdy tady vychází 15, 16, 17 tisíc titulů ročně. Tak aby lidi nečetli 50 listinů šedí a prostě další 20 variací, tak je potřeba, aby tady byla nějaká kritika, která ukáže taky na nějakou jinou knihu. No, ale oni to čistě stejně budou, jo, 50 odstínů šedí, nebo co, já musím říct, já jsem nikdy nepřečetl nic z tohohle, jo, z těchto těch, jako, hitů. Ale zároveň a soustavně jsem psal o některých autorech, kteří nikdy, myslím, nepřekročili, nikdy se nestali těmi čtenáři. Mě to v podstatě nezajímalo, jo, jestli to někdo, třeba Pavel Mandes je výborný případ toho, který ho zajímá sociologie literatury. Řekl bych, jo, prostě co lidi čtou a jak to prostě na to reagují a proto, když jsme spolu byli v týdnu, tak prostě jsem měl tu skvělou věc, že Pavel vždycky napsal prostě o těch hitech. A protože ho to přímo těšilo, jo, a já jsem teda to dělat nemusel. A takže to,
ale myslím, že jsme neuvažovali úplně tak, jako že by asi jsme věděli, že bude, že se to bude lépe říkat na poradě, že napíšeme o novým Harry Potterovi, jo. Ale to bylo tak jediný a možná, že by jsme o něm nepsali, tak by se taky nic nestalo. A já si myslím, že jakoby úkolem literární kritiky i v těch literárních jsme si psáli o tom Harry Potterovi a vymezit ho v kontextu jakoby literatury jako celku. A bohužel samozřejmě současně, já jsem v týmu věděl, že končí ve chvíli, kdy u mě šéf reaktor, to už tam je tam teda dokonce říkat teď, tak po mně chtěl, abych znovu napsal o Stigu Larssonovi, po kterém jsem psal ve chvíli, kdy byla první kniha, ještě se o tom nevědělo. A ten šéf reaktor, který přišel z Časové spáha nebo není upáha, tak po mně opravdu chtěl, abych napsal znovu tomu Larssonovi a říkám, že jsme o tom psali. Říkám, no ale budeme o tom psát znovu, protože lidi to čtou. Tam vlastně jako najednou ta role jakoby těch mass médií a identity je, to bylo to mass médium, tak která podle mě je v tom, že tomu průměrnému čtenáři ukáže na něco v kontextu Harry Pottera a Steve'a Larssona, tak najednou byla úplně popřená tím, že ten šéf faktor po mně chtěl, abych psal o něčem, co vlastně přitáhne toho čtenáře. Je úplně jakoby opačný princip, než jaký jsem si vždycky myslel, že v neuriálu mělo fungovat zvláště v kulturní rubrice. Jistě, že tam prostě občas jako musíme psát o tom, co takzvaně lidi chtějí, ale ideálně v případě, že se to nově zjeví. No. Na chvíli, kdy už to znají všichni, tak nemůže prostě mass médium jaksi týt po pohled nějaký knihy. To mi přijde úplně zvrácený princip. Mně přijde, že hodně jako kritici literární nějakým způsobem si vlastně stěžují, jo, že jako něco jako má zatím, co se jakoby málo platí, což jako chápu, šéf redaktor prostě říká tohle, to, což je potřeba, což taky jako chápu, ale když jste taky nějaká třeba parta lidí, a můžete nějakým způsobem, to neříkám, ale nějakým způsobem se brát za ty věci, které třeba cítíte u skříku. Že já si myslím, že hodně literárních kritiků si prostě třeba sebe vlastně nerozváží a ty práce, kterou dělá, ne, dost jako vážně. Kdybyste měla přijít na poradu v nějakým velkým denní sebou, no ne, ale tak jako váží. Tak já si prostě, znáte takovou krásný článek George Orwella, myslím, se to jmenuje Úděl recenzem ta knih, jo, to je, vyšlo to v těch mojich esejích, jo, taková o tom, jak prostě ten recenzem takový, jak musí přečíst ty knihy a napsat o něčem, o čem, vůbec ho to nezajímá, vůbec ho to, vůbec o tom nic neví a tak, jo. To je oblíbený článek, ale já jsem to úplně zase tak nezažil. To bylo v dopadu, když vlastně se tlačilo pravděpodobně, že musí být v novinách, se musí recenzovat tyto knihy, nebo to, já nevím, nějaký kartelová dohoda nebo co, ale to myslím, že já ani nevím, jestli si stýskají. Stýskají si kritice, nebo mají nějakou, a podle toho jací asi. Já odmítám tu tezi, že jsou vyháněni z médií. Ještě mi teda pořád přijde jako zajímavá otázka, proč teda takhle literární kritiky jako zírají na úmyky, když místo je, když jsou lidi, kterým to jde. A proč to teda čtenáři nečtou a proč? A oni to nečtou. Prosím. Oni to opravdu nečtou. No tak proč to pořád myslí? Tak jako představu si, že jsem nejmenovou šéfredaktor klidně velmi komerčního periodika, tak pokud to je něco, co lidi zajímá, co lidi čtou, tak to nebudu přece vytěsňovat, že jo, budu tam toho chtít víc a víc. No, ale to si odpůsobně něco neděje. Když se napíše čtivá, zajímavá, chytrá, když se budu v respektu, tak můj mentor Tomáš Pěkný, Loni Hutel, prostě jeden z nejdůležitějších lidí, kterýho jsem v médiích potkal, tak jsem, když jsem tam začínal, když jsme tak bavili, on moc nemluvil, ale co by mělo být součástí, jako jak to psát, tak se tak zaměstnal a řekl, není špatný, když tam jsou myšlenky.
A to jsem si tak zapamatoval, jo, a vždycky si říkám, jako když tu nějaký článek, tak jsou tady dvě myšlenka, jo, tak jedna, tato není myšlenka, prostě když budou tam myšlenky, budou dobře napsané, tak se budou číst, ale otázka je prostě, jestli to, tak já nevím, jestli to není zvědavý nebo tak, ale možná, že tam, že bych skutečně ještě upozornil na to, že ta literatura se změnila. A ta představa, že se odehrává, že literatura je nějaký bojiště společenského významu a tudíž potřebuje literární kritiku, tak prostě už pravděpodobně ne zcela platí. To se dá nic dělat. A to... Já musím navázat takový pojít, když prostě když řekne, že prostor je tak jistná pravda, a ten prostor je za 500 korun za recenzi. A to by bylo prostě jako... Není možný jako takhle. Souhlasím, ano. To je prostě pro fanouškovskou... Dobře, ale já když jsem začínal, když jsem dostával za recenzi ve Svobodném slově a v Lidové demokracie nebo ze 90. v roce 80 korun, jo? A byl jsem nadšený z toho, že... A tak taky vám bylo, kolik vám bylo, dneska byste nadšený nebyl, tak řekněme teda tak ten aktuální stav, a je pravda, že zkrátka, když je to nastavený, takže to můžou dělat studenti a nemůžou to dělat lidi, protože rodinu tak je zkrátka, a je to pořád. A samozřejmě to jako není s problém literární krize, je problém jako obecně je vlastně tištěný, který teďka jsou prostě v krizi, protože... Ty jsou nejen krizi, jsou v zániku, samozřejmě zaniká nejen literární kritika, ale zaniká tištěný media. A ještě jenom, jak vlastně říká, že ta, jako, že není třeba psát, jestli že není třeba psát kritiky, protože vlastně literatura už není to, co bývala v 90. letech, jo. Já si myslím, že samozřejmě, já nevím, prostě nový svět, jo, informační technologie, všelijak prostě jiné věci, které se dají dělat, kromě toho, že si člověk odevře knížku a čte, vedou k tomu, že prostě literatura není už nějakým způsobem jednocující třeba téma, prohovor, jako co kdo čte, prostě o tom se lidi jako nebaví moc, jo. Takže tenhle ten moment toho jako svorníku, který ta literatura byla, tak už to tak není, tak čas od času je nějaký jako hit, ale prostě není to asi tak, jak to bylo dřív. Na druhou stranu těch, prostě ten celý prostor společenský je zfragmentarizovaný. Knížek vychází v obrovském množství, knížek vychází větší množství než prostě v 90. letech. Nemyslím si ani, že by lidi nějakým způsobem zásadním méně jako četli. A ta kritika, pokud má plnit tu funkci, o který tady mluvil Pavel Mandy, s kterou já souhlasím, jako určitý sejto, no tak to prostě potřeba je. Nehledě na to, že to postavení té literatury je jiný, protože prostě celý ten svět je prostě mnohem nadspanější všelijakýma možnostma a aktivitama volnočasovýma a intelektuálníma a jinýma víc než byl, ale potřebu kritiky to nijak nezmenšuje. A myslím si totiž taky víc, že prostě hodně v těch názorech do nich jako prosakuje tvůj nějaký osobnostní jako vývoj, jo? A ty prostě třeba něčem, jak jsi to sám říkal, že jsi něčem orientoval, co se ti jako líbilo, teď se tomu třeba orientuješ mý, nelíbí se ti to, jsi jakoby něčem jako otrávený, abys nebyl po tak jakoby dlouhý době, kdy vlastně tě to děláš, jo? Ale tak jakoby je dobrý oddělit tuhletu svoji osobní a jako záležitost nějakého vývoje tebe jako osobnosti od toho, co se děje jako v tom oboru nebo prostě v té sféře jako objektivní, nebo jako per se prostě a u tebe to nějakým způsobem jako splývá. Vývoje. No jo. To je jenom člověk, já bych. No, mně přijde jako právě pořád fascinující, že když se založí někde na sítích nějaká čtenářská skupina s těma našou představou, jak by zkušenosti to dělá, tak se tam prostě okamžitě nabolují lidi. Strašně moc čtenářských blogů, kde lidi jako chrlej svoje fanouškovské recenze, které by samozřejmě nesplňovaly nějaké jako parametry, které my bychom asi kladli na
na literární kritiku, ale je vidět, že ty lidi čtou, mají strašný hlad po typech, chcou číst. A fakt je ta literatura baví, opravdu je bere. A tomu prostě pořád nerozumím, proč se to nemůže teda úplně potkávat. Nebo co mi vlastně, mám pocit, že z mýho teda hlediska, co literární kritice nejvíc chybí, je tady ten drive, tohle nadšení, něco tady je. Tady to je hrozně zajímavá kniha v tomhle, jo, tady to je tam jako zrovna třeba úplně blbý, nebo v tomhle ten autor musí dozrádit, už chceme komentovat. Já mám, že se nadšeně hlásí. Jo. Já mám, že se nadšeně hlásí. No, asi pojďme do toho, ne, pojďte k nám. Ne, já jenom podsouk. Kdo se neobývá, ale hlásí se, tak skvědně nám do toho vstupne. Tak někdo byl přede mnou. Já si teda asi postavím, abyste nám všichni viděli. Já se jmenuji Jarmila Čermáková, patřím spíš mezi básníky. A myslím si, a vy to asi taky tušíte, že pro jakékoliv médium je dneska nejpřitažlivější skandál. A to se povedlo ve dvou mlýnských kamenech, který se teďka takhle proti mě točí, já jsem uprostřed. Nějaký A2, já jsem přesně ani nečetla. Dialog mezi obcí spisovatelů a paní Petrou Hulovou. Okamžitě jsem se ozvala na obranu mladé generace a paní Petry Hulové, protože mám celou Viktorii a tyto dvě dámy ty tvůrčím způsobem docela svýho času rozuměly. No a dospělo to všechno tak daleko, že to ohromně oživlo. Všechno to začalo při nejmenším aspoň v obci spisovatelů zajímat. Ovšem, obec spisovatelů kdysi, ne dávno, prodělala jakýsi přerod, o kterém mě jako léta placené platící člence nikdo nic neřekl. Věci, no, bude se to týkat literární kritiky. Nechce mi domluvit, já pak mě to všechno někdo zodpovíte, já bych hrozně ráda šla domů informovaná. Čili ty lidi, kterých jsem si vážila, počínají paní Evou Kantůrkovou, jak si najednou jsou ušpiněni tou současnou jako tím vedením, ale já nevím proč, je tam naznačováno, že jako nechceme špinit spisovateli ještě více, ale že tam snad došlo k nějakým úniku financí a že teda k soudu se to nebude dávat a presumpce neviny žádná. A tak tyhle dva kameny se natolik točí, že moje dcera v současné chvíli se mnou rozvedla odstoupilo, že? Obec spisovatelů to tež a proto jsem přišla mezi vás. Děkuji. Výborně, tak já bych tady to nechala ještě potom do kulárního řešení. Samozřejmě celá kauza Petra Hulová versus obec spisovatelů a diskuze v Transi Display, to jsou živá témata, dějou se, řeší se, ale nicméně úplně nám nekorespondují teďka s tématem, jo? Netýkají se kritiky. No. Tak jestli můžu kritice, a ne jako kantek, ale jako historik. Od vzniku novodobé české literatury panuje přesvědčení, že kritika je kritik. A můžeme to sledovat systematicky. První spor o tom, jestli kritika má vstát proti autorovi nebo s autorem, takový ten výrazný byl spor Havlíčka s Tylem. Ten spor měl nějaké projevy a skončil tím, že si Tyl řekl a já mu ukážu, jak psát tak, aby jak se má psát pro autora, aby ten autor byl povznešen, pochválen, nadšen. Napsal na pět pokračování, má to skoro 100 stránek po Janovi Hvězdy. Vyšlo to v časopise České Hůze, rozebral ho tam velmi pozitivně, střícně, výsledkem bylo, že Jan Hvězdy přestal psát. To si to přečet a řekl si, ježišmarja. Je to těžké psát, tak to je krize je vždycky. Za druhé, to, co se liší a co se tady motá dohromady, je společenský význam kritiky, literatury a tak dále a prostor pro kritiku. Ono to bylo opravdu něco jiného v dobách, kdy v těch novinách ta kritika musela být. Ne protože by někdo četl, ale protože to tak patří v těm novinám. Je to tak jako společenství. A když se teda Josef Hora živil tím, že psal kritiky, protože jako básník se neuživil, ale živil se kritika.
A ono to tam muselo být. Nevíme, kolik lidí to četlo, nevíme, kolik lidí se tím zabývalo, ale byla to součást společenského. To je to, na co se dneska stěžuje, když se říká, že se omezuje prostor pro kritiku, to je to, že se jakoby na ní nedosáhne. No a poslední stížnosti na to, že kritici nepíšou objektivně, to je také doložitelné historicky v každé době. Snad každý kritik český byl z toho obviněn, že nepíše objektivně. Shodou okolností vždycky autorem nebo jeho přítelem, který měl pocit, že zrovna tu jeho knížku nedocenil. Jenomže kritika není k tomu, aby uváděla lidi do literatury, ono je to způsob myšlení. Tak jako je próza nebo poezie způsob lidského myšlení, tak i způsob myšlení je kritika o těch textech a ono to souvisí s pamětí, protože to, o čem je vlastně kritika, je o tom ne, kdo si to přečte zítra tu knihu, ale to, co zůstane v lidské paměti a v jaké podobě to zůstane v té paměti. A proto se asi někde píší kritiky a proto jsou stále třeba a proto jsou také autoři nespokojení, protože i oni chtějí zůstat v té paměti nějakým způsobem a oni je ty kritici vidí jinak, no. To je těžké. Ale zase, když mě překvapuje, když autorovi 10 kritiků napíše západnou recenzi a on to považuje za zabilost kritiky, tak když se neschodne 10 lidí, to už bych se bál. Já mám takový zvláštní pocit, že vy máte, můžu jenom na to zareagovat. Vy to řídíte. Já tím dávám najevo, ano, vidím vás, jste upořený. No, že mi přijde, že nám to teda, aspoň jsme tady dvě autorky, že nám to jako pořád máte potřebu podsouvat, že se jako, že nám vadí, že nás někdo kritizuje. To bychom se... Ne, to já nebudu poškazovat, kvůli tomu jsem říkala, že si vážím jako Josefa Bůhmy a... Ne, vám to jako úplně přirozeně, že vás kritizuje blbě, samozřejmě. Jo, že vás vadí, já rád to jdu potom, až to řekneš ty, nebo... Ještě jenom teda k tomu vašemu historickému modelu, že se pořád opakuje. Já myslím, že vysledovat takovýhle historický schéma, který se pořád opakuje, má trochu tu nevýhodu, že potom máme potřebu ho jako na všechno aplikovat. Jo. Takže tolik teda třeba k naší diskuzi, která na stránkách Tvaru proběhla, která se vztahovala 12 odstavcům o próze, kde mi přijde, že my jsme třeba vyjádřili, že nám přijde, že se nekritizuje šťastně proto, že jdou kritiky proti autorovi. A vy jste opakovaně, ať jsme se snažili to nějak potom jako korigovat nebo vysvětlovat, tak jste nám tvrdil, že my chceme, aby nás někdo hrozně chápal, aby kritizoval po našem záměru a aby nás chválil. Ale o to vůbec nejde, ale přece jenom víme. A to je třeba taky věc, která mi v současné kritice, v současných recenzích hodně chybí, je to, že zkrátka, když čteme, tak literatura si jako komunikačně vyžaduje nějaký kooperativní princip, ne než kvůli teda hyperchráněný. Že když to prostě čtu, tak to musím číst aspoň chvíli po srsti, protože jakmile se okamžitě začnu vymezovat. Ale jakby přece, když čtu knihu a něco je tam divný, nebo něco mi nevodí, tak musím aspoň chvíli předpokládat, že to tak má být, ne? Třeba to na konci nějak... Třeba to celý na konci je to záměr a nějak to klapne. Když od začátku si řeknu, to je ale divný, tohle jsem ještě nečetl, tohle jsem už tady nebyl, tak už to k němu nikdy nepřečtu. Že? A přijde mi, že to je jako, co je základ, jak se zkrátka číst musí. A to je asi, co podle mě teda můžu kritikovat, že se s každou tou knihou jako tomu textu trochu vydává a dělá ze sebe blba, že mu může skočit na lep a zpětně si teda řekne, no, tak jsem se snažil, ale to opravdu jenom blbá kniha. Ale když to neudělá, tak mám pocit, že potom může jako už jen tak po prvních 100 stránkách nálepkovat velmi snadno, a samozřejmě, že u spousty knih je i 100 stránek moc jistě. Ještě já jenom navazující poznámku, co se týče toho charakteru té kritiky. Taky bych jako nerada se dostala do pozice, že nemám ráda kritiky, kteří píšou špatně o mých knížkách, kde myslím, že já určitě jako nadhled a neberu si věci osobně, nebo ten způsob. Jo? A tady Pavel Kouček jako promluvil a tak mám takovou asociaci zase tady s ním jako materiály, kterým jsem se vybavila. A je tady taky takovej moment, který
třeba konkrétně na vás, budu demonstrovat, který mě třeba přijde, že není šťastný způsob kritiky. Jo? A tady říkáte, jo, většina jejich knih mě dráždí s jedním rozporem mezi tím, co by při svém talentu mohla a tím, co publikuje. Jo. Já vás chci ujistit, že do toho, co já publikuju, dávám jako veškerý svůj talent a jestli vám se to jakoby máte to připomínky, tak jsou to prostě věci, které se týkají zřejmě podle vás nedobře postavení té knihy a nějakých mezer a lapsů, který jsou v mým psaní. Já si opravdu nikde neschovávám svůj talent na potom, nebo jo, jinak, nebo ten text, to je prostě všechno, jo. A pracujte prostě s tím textem, protože to je to, od čeho vy jako jste. A tohle to mi přijde zase, že je takový, jak jsem mluvila o té věcnosti té kritiky, která mi přijde důležitá, tak tohle to je takový moment, takový určitý jakoby blazeovanosti, která je ale vlastně podpásová, jo? Tak jenom prostě taková... Jestli to můžu říct, já na Petra mám pocit, že v mých knihách je to jako umělecký způsob vyjádření velká míra něčeho, co bych nazval iracionalitou. Jako iracionalitou, vědomou uměleckou, jako umělecký postup, tak i připust taky u těch kritiků. Oni taky občas prostě řeknou něco, napíší něco, co nemají úplně pod kontrolou. Já to jenom prostě znáším jako kritiku a myslím si, že prostě pan Janoušek prostě píše věci všelijak a právě taky někdy dělá chyby a píše věci, které třeba vypsát nemusel, a tohle to je ten moment a má na něj plný právo. Ale on chtěl prostě víc, že máš navíc. No. Jo. No, tak se prostě vidím, jako já jsem chtěl říct, že vám věřím, že máte navíc. No. To není zase tak byl. A stejně máte. Stejně jako... A stejně se nás nikdo neptá. Jak to, že se nás nikdo neptá? Proč? Já nemůžu říct, ano, ta knižka je nějaká, ale myslím, že autorka má navíc. Je spoustu autorů, oni si myslí, že má ještě na míň, než napsal. Tak to je zásadně, že teda Já bych jednu otázku k vám, jestli můžu. Vy mi tady tvrdíte, že teda má být autor psát, teda kritik má psát pro autora. Jo? Vůbec ne právě. Ne, proti autoru. Nemá psát proti autoru. Ne, vůbec ne, to vy pořád říkáte, že vydáme na autoru. Ale to jste napsali několikrát, že nemá psát proti autoru. Právě, že ne. Napsali, nejsem vybaven, že státe, já... No právě. Nejsem to vybaven, že státe, ale já vám to najdu. My jsme to neříkali, a vy si pořád myslíte, že... Platí to, prosím vás, nemá psát vůbec proti žádnému autoru. Ale vy to opravdu neříkáte, že jo. Jako nezapírejte to. Jiná věc, samozřejmě... Kdyby to líto, já bych to ráda napsala, abyste měla... Dobře, ale dobře, řeknu to jinak. Může kritik rozlišovat ten autory? Může si říct, ten je lepší a ten je horší? To snad je, ne? Co? Od toho tak je? A může si říct, tohle je dobrý autor a tahle kniha to mi nepovedla? On si ji totiž přečte a docela si ji přečte skřípně tu knihu a říká si, ona se mu nepovedla. Má si říct, hrdo, to je slavný autor, tak o něm nebudu psát, anebo napíšu, že je dobrý. A nebo si má říct, je hrdo, on má navíc, tak proč píše takovouhle slátaní. Může to napsat? Ale vy si narážíte... Je to nefér, nebo je jestli to... Jestli mluvíte o této citaci, tak vy tady nepíšete, tahle ta kniha je... v kontextu s ostatníma knihama nepovedená, jo? No. Ale vy tady píšete o většině mých knih, jo? Že vás většina knih tímhle způsobem dráží. A mi to prostě přijde takovej způsob argumentace, který
se mi prostě nelíbí. A jen to, já jako vy produkujete texty, o kterých se kritik něco myslí a napíše to. Ale je si vědom toho, že o jeho textech si taky někdo myslí a neočekávám, že své texty všechno každý přijme. To není zákon, to, se já píšu, to je můj názor, který já opomínám. Mně se to nelíbí, protože to je kritický, ale protože si myslím, že to je prostě způsob argumentace, který není nějakým způsobem věcný a rovnej. To je celý. A vy na to máte jiný názor a je to prostě v pořádku, jo? Já si myslím, že se vůbec nikdo jako nebouří proti tomu, dokud pracujete s tím textem samotným. Možná jsou autoři daleko háklivější na to, když se pracuje najednou s ním a se do toho zatahují jakožto živí autoři. Jo, protože možná je to dáno dobou, když je trošičku, co vám je do nás jako autorů, jo. Tak vždycky věci tak je pozvaná v nějakém kontextu, je pozvaná v kontextu aktuální produkce, co zrovna se jako je, co napsal teda autor předtím, tam jsou jiný autory podobný předtím, ale ten kontext je tam vždycky a samozřejmě je to nějaká otázka míry, jak moc se ten kontext do té recenze přepíše. Ano, a kromě toho ještě v nějaké situaci ten takzvaný kritik, jo, a ten je taky v nějakém kontextu s těmi autory a tak. To téma jako subjektivismus a nějaký velmi subjektivní důvody pro při vzniku těch recenzí, tak to je, a kdyby to jako zajímalo, Putna měl vždycky takový návrh, že by každý kritik tam měl vždycky napsat, jako autora znám, tykám si s ním, jo, a co na tom je skutečně, jo, zvláště člověk, který to dělá nějakou dobu, tak samozřejmě a v Čechách, skutečně se neodpustí, pokud není asociál, tak ty lidi pozná a ví o nich něco a dejme tomu, a není mu potom příjemný být prostě za to, někomu to je příjemný, říkám, pokud není asociál, jo. Víme, že se dostává na úplný rově, když hlavní postava rybaří, tak po to ještě nebudu psát, já taky rybařím, takže k ním mám tím pádem jako... Ale to tak, a často tak bývá. A často určitě prostě spousta zada nepovedený kritik nebo záporný kritik nebo nepříjemný kritik bylo možná napsáno ve stavu kritikovi subjektivní nepohody. Určitě. Měl prostě měl trauma nějaký, prostě pil nebo něco takového a tak dále. Aspoň tedy zachovejme, že chceli se něco po autorech a textech, tak snad chtějme i něco po. A spousta knih samozřejmě. Jistě, ale tam jako je to trochu... Čím je to jiné? V čem je jiná tvorba uměleckého textu a kritického textu? Ale kritický text ve svém ideálu by měla být umělecká tvorba. Já osobně si to nemyslím, ale nebo respektive já tady tyhle ty nároky, to musí být někdo jiný, ale v podstatě jsem před... No ale jistě je umělecká tvorba v tom, že nám jde opravdu skutečně jenom o její estetickou kvalitu, že jo? To přece nikomu nejde, jenom o estetickou kvalitu, taky jde o to... No v umění by nám jde primárně... Ne. Jo, to je spousta věcí. Z definice věcí, že jo? Dubové produkce není psána s ohledem na estetickou kvalitu. Jistě, ale to je druhá věc, my zase nemůžeme poměřovat ideál, nebo teda můžeme poměřovat, ale tak to jsou asi... No, já jsem se vlastně chtěl zeptat, co je tématem, jako ty debaty. Tohle nejvzmírně oblíbená otázka, nebo zdeš nakonec prostě, když se pár lidí snaží tady, hodinu a půl a potom někdo ne. Počnete se vlastně bavit. No. Děkuji. Ne, jako, já jsem trošku... Žijeme v době kulturní a mediální změny, která je možná větší, než byla v nějakých jiných dobách. Některé instituce kulturní zanikají, mediální, některé vznikají nebo ještě nevznikají, vidíme v obrysy, nevíme. No fajn, ale že by teda kritika byla nějak v takové zvláštní krizi a že by byla v takové zvláštní krizi, že používá i třeba nějaké rétorické strategie při psaní svých textů, to mi nepřijde a vidím tady dva důkazy. Tak za prvé, nejvíc lidí z tohoto seriálu Besed přišlo teda na debatu o současný kritice. Takže evidentně lidi zajímá ta kritika. Jo? A za druhý, to, co citovala paní Hůlová jako teda z toho recenzního ohlasu na svou poslední prózu, no to mi připadá ten recenzní ohlas, který je velmi polarizovaný, jo? Je vášnivý,
postuluje nějaké obecné otázky, umožňuje kritikům, aby vlastně odhalili nebo prostě aspoň implicitně specifikovali svoje kritéria a tak dále, tak ten mi přijde jako to místo, kde ta současná kritika naopak je jako silná. Jo? Mně přijde vlastně na té besedě vlastně akorát teda, teď nechci, ale jako nejzajímavější s jakou intenzitou vy dvě jako spisovatelky tu kritiku sledujete. Jo? Přestože je teda nějak tak divně strašná. Jo? Ne, to připomíná můj úvodní vstup, kdy já jsem říkala, že si myslím, že vlastně je na to kritika dobře a děje se tady teď spousta věcí. Jo. To byl můj úvod, byl, že já si nemyslím, že je na tom špatně, jo, česká literatura. No, jako, já myslím, že jejich problém samozřejmě je v určitý specializaci, která souvisí s tou ztrátou toho centrálního postavení literatury v kulturním záležitosti. Samozřejmě, že prostě internet umožnil, aby se ventilovalo to, co vždycky bylo, že většina lidí si nepovídala o literatuře se stránkami novin a s recenzemi, ale povídala si o nich mezi sebou, mezi čtenáři, mezi fanoušky. To je podstatná součást i našich, kdo jsme profesionálové aktivy. Internet to akorát umožňuje vidět, že jo? Ale jestli je teda něco, nějaký problém na současné kritice, tak je to to, že takových recenzí, jako, nebo i takových výměn názorů, jako jsou nad Macochou, je relativně málo. Jo? A že relativně, řekněme, málo velmi zajímavých lidí, kteří do kritického pole vstupují, taky se v něm dlouhodobě pohybují. Což nepopírám, že souvisí s těma otázkama centrálního postavení a profesionalizace a toho, ale jako krize, no tak přátelé, to můžeme být v hospodě v tuhle dobu. Tam se hlásí. Já bych se vlastně rád zeptal teď trošku jako z pozice vlastně toho autora. A primárně bych rád tu kritikové, doufám, mě to odpustit, rád tuto otázku směřoval na vás jako autorky, z nichž řečeno neutrálně cítím takový jakoby určitý afekt, jako nespokojenost s tou současnou kritikou, to myslím asi tak jako z toho odpovědnímu. A já si tak jako kladu otázku a právě bych ji přehrával. Proč vlastně není pod úroveň autorek a autorů kriticky reagovat na špatnou kritiku nebo na kritiku, která se nám nelíbí? A ještě to má pod otázku, není vlastně ten správnější způsob reagovat jinak, například nějakou tvorbou, eseistikou, nebo, což platí teda pro mě vůbec, proč není pod naší úroveň reagovat kritikou na kritiku? No, proč není pod úroveň reagovat kritikou? Jakoby, jestli jakoby neinformujeme do pole, kde vlastně... No, já jsem tady si přinesla tyhle ty jako prostě papíry, které jsem přišla na tuhle tu debatu a citovala jsem je jako příklady nějaký kritiky, která vyvadí v případě pana Kopáči, kde tam prostě je nějaká jako živá věc na začátku a prostě jako určitý charakter kritiky, který z nějakých důvodů nepřijde vlastně věcný. Jo? Jinak já na kritiku nereaguju a kritiku si prostě vlastně vážím a prostě každému se něco líbí, něco k němu taky mluví, tak je to prostě člověk, který má svý problémy, který se tam obráží a tak dále. Já nějak se tady necítím jako někdo, kdo by nějakým způsobem zkuhral a ani nemůžu, jo, kritický ohlas na moje knížky je vlastně veliký a já se toho vážím. Ale prostě jsem tady na debatě o kritice, tak jako o tom člověk mluví, ale jinak na to nereaguju, když je nějaká kritika, která mi přijde, že je z nějakých důvodů špatně napsaná, tak by mě asi nenapadlo
nějak reagovat, nebo nevím, jak to myslíš. Ne, já myslím, že jsi vlastně jako odpověděl, protože dobrý, tak je tady tato diskuze, je to diskuze o kritice, tak si teda přinesla ty jasný příklady. Možná bych tu otázku s dovolením přehrála, jo, protože ta kriticky na kritiku reagovala. Ne, já dal to druhou stopu, já si myslím, že ani jedna z nich nereagovala kriticky na kritiku svýho díla. Jana Šnápková reagovala na nějaký kritický debaty o těch 12 odstavcích, ale ne na kritiku svýho díla. Já skoro bych docela si přál přečíst občas nějakou reakci. Co je na tom, to nějakou... Nechápu tu otázku, co je na tom nepřirozenýho. No. Ale jako chápu, že je takový jako nepěkný a hloupý teda se vztekat, když mě někdo kritizuje. To samozřejmě jsem třeba jako takhle přímo nikdy neudělala, jakolikrát nevím, občas nějaký recenzi je naprosto třeba věcná chyba, nebo teda není to, že někdo nevyčet můj záměr, ale určitě nepřečet to, co je tam fakticky napsaný, jen poupletl, nebo to, co se prostě stane. Tak to samozřejmě člověk v životě se jako neozvěděl takovýhle věci. Tady šlo o to, když jsme napsali odstavce, tak to byla, ale zase několikrát jsme říkali, že nám přijde, že to je něco, co by se nám líbilo, kdyby říkal Mandy Skrýčový, kdyby říkal Peňáz Kuchmovi, kdyby říkala Kadlevcová Kubíčkový, ale pořád máme pocit, že si to teda nikdo takhle neříká, my jsme to nějak viděli, jakožto tři lidi, kteří i píšeme recenze, kromě toho, že jsme autoři, takže spíš jako to, že jsme všichni tři autoři, byla spíš náhoda, prostě jsme o tom takhle mluvili, přišlo nám to, že to vidíme nějak s tím, jak jsme měli potřebu to říct. Od té doby se rozjelo to, že my jakožto autoři jsme nespokojeni s tím, jak nás někdo čte. A mě to možná vytáčí nejvíc, protože recenze Pavla Jarouška na mojí poslední knihu byla nejlepší recenze, jakou jsem si přečetla. Protože ne protože by tu knihu chválila, to vlastně ani moc ne, ale protože tam bylo důkladně vyjmenované všechno, o co v té knize jde a jaký všechny roviny. A jsem si poprvé přečetla to, že někdo doprčit, tam přečet všechno, co jsem tam chtěla dát. Jo. A bylo to třeba pro mě autorsky vlastně hrozně jako radostný. Tak mě jenom štve, teďka si myslíte, že já se jako rozčiluju, že mě někdo jako nehladí po srsti, no. Tady je právě možná poslední ten argument, který mě teda nevím, vystupá článku, a to, že vlastně ten článek napsali tři kritici, tři autoři v rolích kritiků, a nikoli tři autoři v rolích programů, že to mají smysl mladší generace. Protože pokud se dočte, že to napsali tři autoři, tak to samozřejmě kritika kritiky je něčím, co já vlastně nechápu, nevím, proč to dělat. Tam jediná, jako, tam se týkal jenom jeden z těch 12 odstavců kritiky a byla tam jenom formulace, že chceme, aby se kalibrovali měřítka, že nerozumíme, proč se píšou na zahraniční autory jako knihy o textech, když to na domácí produkci proti autorům. Jinými slovy, to, co říkáte, Petra Chovaní štve, že se příliš do těch recenzí zatahuje ta osoba toho autora, že se vlastně nepíše tolik o textu, ale pořád je potřeba to jako kontextovat. Což se můžeme bavit o tom, proč to tak je, ale když někdo to bude hájit, ale jakože to vedlo tímhle směrem. Ty kritici, ty autory taky znají, tak jich můžou psát, když to je zahraniční, je třeba čistě. A jak je znají, co oni můžou psát? Ne, oni mají materiál, o který můžou psát, neznamená, že oni musí psát, ale můžou oni psát, to znamená, že oni logicky víc píšou. Můžou tam tady svoje... Jasně, ale že nám jako prostě přišlo, že to někdy v těch recenzích příliš jako dominuje. Tak to je druhá otázka, ale vysvětlení toho, proč oni píšou častěji, je zkrátka to, že prostě tady víc ceny znají. Zase znám ta otázka, tohle je fakt vám já jenom to je jen krátký, ono, ty jsi mluvila o těch nadšených fanouškovských recenzích na jedné straně, ono je třeba si uvědomit, že když kritik vezme do ruky překladovou literaturu nebo zahraničí, ta už projde takovým sítem, že v podstatě česká literatura je v současné době v takové jako pozici, že prostě jako ten globální konkurenční trh na něj tlačí nějakým způsobem a ono prostě těžko potom ten kritik, jo, někdy ty věci jsou opravdu nesouměřitelné, pak tam prostě vstupují, že jo, ty komerční, takové ty jako bestsellery, že jo, to je další věc, takže tam prostě ze strany těch fanoušků, kteří hledají ty typy na ten další prostě nějakou bestseller nebo nějakou jako tematicky zajímavou jinou knihu, kterou tady nikdo prostě nenapíše, tak je úplně přirozené, jo. Prostě musím se asi smířit s tím, že pokud, a padlo tady ještě zase to téma společnost, literatura, prostě ta literatura si příliš jako ke společenským věcem nevyjadřuje. Prostě jako zároveň potom jako ta kritika nemůže si napsat, jako kritik si nemůže napsat kritiku na knížku, kterou by si jenom přála, jo.
prostě tady je pořád nějaký rozpor, že pokud i sami autoři se vlastně vytěsnují z toho veřejného prostoru, tak se potom ten kritik těžko může psát kritiku, která nějakým způsobem bude zajímat i lidi, kteří třeba nečtou. Jasně, chápu, že třeba mimo literární periodiku není některá knihu jako relevantní recenzovat, jo? Protože literárnímu periodiku stačí, že knihu recenzu, protože hold je to kniha, jo? Což nestačí na společenský. No, to je jako hloupost, že jo, protože to by ten host třeba v našem případě musel mít tisíc stran. Ale to nemyslím, že jsme všichni, ale jakože že tam zkrátka obstojí recenze, která třeba, nebo text, který nemá přímo nějakou jako společenskou souvislost aktuální, což je jasný, že v jiném časopise takhle tak minimálně si říká, jak jako hledat, co tam je za, tak to je normální. Takže to není, že bys psal proti českým autorům a nikoli proti zahraničním, ale prostě ty zahraniční kultury. No ale tak to mi právě přijde do větší smrč, jakoby před tolik kritiky, nebo říká, že česká literatura je tak strašný krizi, když ty světový knihy jsou dobrý, tak je jasný, že když se sem překládá jakoby to nejlepší svět do světa, to je jeden bestseller. Tak jako pokud by česká literatura jako nadsoučněla, tak by opravdu něco se světovou literaturou nebylo v pořádku, že? Jako s tou českou kritikou. No. Já ještě k těm recenzím překlovek knih, ale to souvisí třeba s recenzema české knihy, které byly převedeny v zahraničí a došlo na to nějaký recenze. Tam prostě zase nebožitelný kontakt, když se tady recenzuje ta Salman Rushdie nebo nějaký slovenský autor, který mu tady vychází první nebo druhá kniha, tak samozřejmě ten přístup toho kritika je vždycky jiný. Takže k tomu Salman Rushdie, který je jako nějak zakotvený, tak samozřejmě ten potom schytává, myslím, pomalou palbu stejně jako Petra Hulová, která tady je zakotvená. Ale pak jako první, druhá kniha má oznámý autora, samozřejmě je ten kritik jako vstřícnější a podobně, když už se objeví recenze na nějakou českou knihu přeloženou do nějakého ideálně velkého jazyka jako němčina, francouzština nebo angličtina, tak samozřejmě i tam ten dotyčný kritik, který to píše, dost často bohemista, tak samozřejmě je v nějaké pozici, že má potřebu hájit novou literaturu v kontextu toho velkého světa. Takže potom argumenty toho, že někde New York Times napsali skvělou recenzi na knihu, kterou tady česká kritika pomluvila, tak je z tohohle důvodu trochu. No, já bych teda, kdybych si mohl dovolit, tak já bych vám navrhnul, abyste byli jako hodně rádi za to, že teda ta domácí kritika, abych tak řekl, vás sleduje v té souvislosti tvůrčích výkonů. Já chápu, že je to třeba protivný a že to může být až jako popularizující, když se to hodně převádí na tu osobu. Pak je to souvisí s tím, že samozřejmě, když budeme psát o tom, jak se pohybuje Jump v nějaký básnický sbírce, tak to pro čtenáře novin je možná méně zajímavý, než když se řekne, jestli se autorovi povedlo nebo nepovedlo. Jo. Méně pochopitelný. Jo. Ale dobře, je to součást nějaký vrstvy, ale je to zájem o kontinuitu vaší tvůrčí dráhy a o to, že nepíšete jenom jednotlivý texty, ale skládáte taky nějaký text ze všech těch jednotlivých textů. Jo. Takže a tohle z toho, to není zahraniční autor, téměř, který by měl takovouhle kritickou pozornost a která by brala v potaz hodnoty toho díla. To je všechno odfiltrovaný tím, že už to prošlo těma filtrama, o kterých se tady mluvilo a vždycky se jenom řekne, že je to hodně zajímavý nebo méně zajímavý, ale reálně za to jako nikdo do toho nitra hodnotově nejde, natož aby sledoval drama vývoje toho autora. No takže tohle z toho bych jako řekl, je to výhoda domácích autorů. Podívám se na situaci, kdy přestal fungovat ten mezifiltr nebo ten významný filtr, jako byl odpovědný redaktor nebo redaktor nakladatelství. Já mám někdy pocit české literatury, že se vytiskne, že vyjde všechno. Že přestala tady ta, zatímco u těch zahraničních, tak tam si představuju, že mezi tím skutečně došlo prostě k tomu, jednak ten už jenom tím, že samozřejmě jdou jenom věci, u nich má je jistý potenciál, že to bude někoho zajímat, jo? A že mají nějakou kvalitu čtenářskou. Tak u české literatury si myslím, že to daleka tak neplatí a říkám si, co dělají ti redaktoři a mám pocit, že téměř zmizeli. Takže kritika je nakonec, protože nevím, to směřují mírně i na vás, nevím, jestli procházíte právě tady tou těžkou, tou disciplinou, disciplinizací
která dřív prostě možná nějakým způsobem existovala. No to souvisí podle mě taky prostě s rozpadem kritérií, co vlastně od literatury chtít. A proto se takto umenšila a zvýraznil se ten estetický a ten jakoby ten na úkor třeba sdělnosti nebo toho jaksi přirozeně konstruovaného té struktury, třeba že by to měl mít příběh, který dává logiku, jo? Tak tohle myslím, že jsou je už pasé. Nebo prostě domnívám se, že málo který redaktor tohle požaduje. A to těch čtenářů, a možná ten kritik, která říká, jak to zase tam není. Jo, ale... Já bych teda zjednodušil, je to stranou věci, ale jako upřímně mě zajímalo, jestli Petra a Jana měli nějaký autoritativní mentora, který opravdu s nima se dokonale hádal o ten text, jako si je měla stát jinak, nebo jak to probíhalo mezi tím odevzdáním průmyslu nakladatelství a tím vydání knihy, jestli tam opravdu je nějaký... Ale to je jako, že ti říká nějak říkám co jiného, Pardon, obyčejného čtenáře, nebo prostě myslím tím čtenáře, který se orientuje, že se očekává, je to věc, které nebudu rozumět, jo? No já musím říct, že já se vlastně setkávám, jak víc... Já mám domovní skluzy. Neodcházím, protože bych jako prchal, ale mám domovní skluzy a musím tam za 25 minut být. Takže, ale chtěl jsem ještě vlastně říct sám za sebe. Většina kritiků, když píše, tak má docela slušné literární vzdělání předtím. Ne všichni, ale mají ho. A tam jedno ze základních pravidel, kterou naší generaci učilo, je, že rozdíl mezi fyzickým člověkem a interním subjektem textu. A i když píšu třeba o Hulové, tak vlastně nikdy nepíšu o fyzické osobě, protože fyzická osoba mě skutečně nezajímá. Ale no, jsou typy textů, které o tom můžu diskutovat, ale ve většině případů, naprosto většině případů píšu teda, takže i ten výrok je spíš takový, a i když mluvím o autorech 12 nebo bohuji kolika bodů, tak zase to pro mě nejsou reální lidé, kteří by chtěli svou knížku uhájit. Jsou to ta intence toho textu, jsem rád, že jste uznala, že jsem to trošku přečetl knihu vaši, ale myslím si, že jsem i takhle přečetl těch 12 bodů. A ono totiž intence svého vlastního textu, a to se týká mého textu, já jsem vydal taky pár knížek a byly na ně tak ošklivý recenze, tak člověk nemusí znát intenci svého vlastního textu, člověk neví, co napíše. To poznajte druzí, co napisali. Já se omlouvám, musím. Tak ty je to, že to se... No, můžeme jenom ještě dokončit tady ty editory potom a to už asi někdo potom uzavřem, jo? No. Ne, já si jenom bych říkala, že já si dokonce myslím, že dobrý text naopak se vyznačuje tím, že je tam toho jako víc než o čem ten autor vůbec ví, jo. Ale co se týče toho jakoby nějaký nesrozumitelnosti nebo artistnosti umělecký prozy, co se teď tady naťuknul, tak jako já musím říct, že co se týče mojí tvorby, tak já se prostě setkávám s hrozně širokým spektrem přijít, co se tohohle týče, jo. Od toho, že jako jsem mainstream, který se odvízí a chytá se a vybírá si vlastně lákavý témata, protože prostě je to trochu na první signál, až po to, že to je vlastně nesrozumitelný a nechce to komunikovat a kašle to na čtenáře. Jo. Čili já nějak nemám k tomu co říct, protože už jsem slyšela
úplně všechno, co se tohohle toho týče. Jinak co se týče tý, tý práce editorský, tak jo, jako nějak před vydáním knížky, tak tady je tam nějaká fáze, kdy prostě se scházím s redaktorkou, která má nějaké připomínky, nějakou kritiku, nějakým způsobem se s tou knihou pracuje. Určitě si myslím, že bych byla přístupná i třeba nějaký intenzivní spolupráci, jo, editorský. A myslím si, že zase to může být, nevím, jestli je to příliš jednoduchý to svíst na ty peníze, jo, že teda to by pak ten editor, ale za to musel dostat teda něco jiného, aby se se mnou scházel každý týden, já nevím, jak dlouho, jo, no, tak jako to se prostě liší nakladatel od nakladatele, no, tak já nevím, na první jsem neměla prakticky žádný kontakt s redaktorem, zase to byla moje bakalářka, tak to už předtím ve škole prošlo docela nějakým sítem. Druhým textem, který mi redigoval Petr Borkovec a hádali jsme se jako, teda hádali jsme se o konkrétním slova, ne hádali, moc jim smát, já jsem se stýděla, všichni jsou vlastně. Tak to myslím, že jako je poměrně výjimečné je, že jak si myslím, že spíš tohle tím směrem, jako bylo to u toho svýho prvního románu, že opravdu to prostě, jak ten kopec tam přijel, to nakladlo, tak jenom s nějakým opravným a chybama a překladem vás to nedá. To zase nemohu. Já jsem teď třeba četl román, ten historický, o těch ezotericích, chiropraktických, a to mě přišlo tak plný chyb, víte, co myslím? Už se dostáváme od kritiky k nakladatelské praxi. Ano. Já bych navázal na to, na tu nějakou přebujelou potřebu nějak kriticky navazoval na ty české, kriticky reagoval na ty české knihy, na zahraničním a na toho implicitního autora. A zároveň na to, že ty české knihy v poslední době jakoby nejsou navázány na společnost. Což si myslím, že není pravda, protože každý autor, byť je třeba implicitní, do té knihy dává nějaký světonázor, nějaký názor na nějaký pohled na svět, o kterém píše. Vždycky chce něco tou knížkou sdělit. Jo? A přece jen tady všichni zvětšujeme v nějakým stejným časoprostoru, v nějakým užším oproti tomu konkrétnímu většímu světu. A ten kritik má vždycky český nebo konkrétní z té země, má vždycky potřebu se nějak vymezit proti tomu náhledu toho autora na ten časoprostor, o kterém píše. Takže tak to vidím já a myslím, že se to není nějak takové jasně, tak v poslední době se tady to jako hodně řeší, že tak je to celá jako velká debata, nakolik je úkolem kritiky sledovat právě tady ten světonázor, než kvůli nějakou jako ideologii. A to je světonázor, jasně. To je náhled na svět. Jasně, díky, já to právě bagatelizuju, že se to řeší právě i jako v těchto termínech a já možná proto záměrně jsem se tomu chtěla jako vyhnout dneska, protože mám pocit, že to na sebe strhává veškerou pozornost a nemluví se pak v rámci literatury o něčem jiném. Tak proto to možná jako vůbec tady nezaznělo, ale díky, jistě to tak je, žádný texty by byly maximálně osobní a dost středivý, tak tím nevznikají ve vzduchu právě. Díky, že jste vydrželi v tomto počasí.